tančit, takže potřebujeme tančit. Dáme pánové, teď nám dovolte takovou malinkou jenom suvčičku. My jsme natočili CDčko Many Faces, na kterém nám krásně spravila Frida, byly tam poslední dvě nahrávky Hejrama, našeho miláčka. A my se dovolíme, protože jsme ho ještě nikdy nechstili, už je asi 14 dní na světě, takže se dovolíme tady, protože tady máme spoustu kamarádů, spoustu krásných lidí, tak se dovolíme jenom ho polejt takhle trošku a pak už budeme všichni tančit. Míra Barabáš šel pro šampaňský a jenom ho polejeme. Zvěte kráme Malanovi toho šampaňskýho, jo? No. A takhle to vypadá. Katka Burová dělala uval. A když si ho nemáte, tak když jsme byli rádi, byste si ho. Máte, kdo ho má, tak si koupí druhý. Já pozvu naše dvě kmotry, Frídu a Dašu. Děkujeme, vlastně děkujeme. Jo! Thank you.
Naša, Lefy Martin.